Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal u dalšího z našich videí. A jak již vidíte na obrazovce před sebou, tentokrát se budeme věnovat další příležitostné poštovní rnálepce, čili rnálepce, nálepce na doporučené dopisy. Tentokrát je jejím tématem Světový den medvědů, a tato rnálepka byla používána od úterý 23. března roku 2021 na poště 701 00 Ostrava 1 a to v nákladu 480 kusů. Text je tedy na rnálepce Světový den medvědů a je doplněn kresbou medvěda ušatého od pana Miroslava Muškáta. Tolik tedy k samotné rnálepce a nyní se podíváme na doporučený dopis, kde tedy vidíme, že doporučený dopis s touto rnálepkou byl poslán v režimu D plus 1, a výplatné bylo 54 korun, čili byl to ještě původní tarif, který platil do 31. března roku 2021. Tolik tedy k této příležitostné rnálepce a já se budu těšit na setkání u nějakého z dalších našich videí.